Císaře a naším zem, dej, ať z víry moc uplyne, ať je moudrým vládařem. Hajme věrně, trůnuj jeho proti nepřátelům. A když třeba z ochotností v boji se dejme statečně, na paměti vděčně mějme slavu vojska. Bože, ráčiš, slaví přijíti, žehnej vlasti milené, sluce tvé nechť míru svíti, na Rakouskoho blažené, sluce tvé
Oh.
Gdzie?